dneska je 10.12. a já už teď nestíhám a to jsem před chvilkou vstala. Umyla jsem si vlasy, protože teď mě čeká taková speciální záležitost. Poli mi vedle dělá spouty, který taky nestíhám si vypít. Před 14 dny mi napsala spolužačka na mail, jestli nechci fotky, že ona jako fotí a že by to bylo formou TFP, což znamená, že vlastně se takhle domluví fotograf a jakoby modelka. A vzájemně si vlastně jako obohatěj portfolio. Tak jsem řekla, že jo. A pak jsem to nějak jako jsem neměla čas, protože existují prostě druh lidí, kdy se vás zeptají, jestli něco chcete dělat a vy řeknete jo, jo, jo. A oni pak, tak zítra. A já, aha. No takže takhle nějak to probíhalo a takže jsme se nakonec domluvili na dnešek. Ale já vám říkám, že to nestíhám, protože tam mám být v 11. Ne, aha, tak dobrý. Já jsem se nějak ztratila v čase. Já jsem se nějak sugerovala, že to mám i v 10:30. Tak dobrý, tak mám ještě 3/4 hodiny navíc. Tak fajn, tak se můžeme jít věnovat Poli, která mi vaří. Jo. Něco dělá v kuchyni. Poli mě došlo, že já mám, že jsem to nezvládla. Já jsem myslela, že tam mám i v 10:30, ale mám tam i v 11, takže mám spoustu času ještě. Oh, takže dobrý. Dobrý, Poli. Je to dobré? Tak, už mi uschly vlasy, už je teda o chvilku díl zase, ale aspoň jako stíhám víc, než jsem si předtím myslela, že bych stíhala, protože to by byla fakt jako blbost. Tamto, jak jsem se nějak přepočítala. Mám tam být 11, mám to asi 15 minut od baráku, takže mám ještě tak 15 minut jako na přípravy. Takže mám už tak nějak jako vyžehlený vlasy, žehli mi takovým tím způsobem, aby to jako nebylo prostě úplně splihlý. Ono to tady jako splihne, jo, já mám jenom čerstvě umytý, takže proto jako jsou takový ještě. To vypadá, že jich je hodně. Slečna mi řekla, úplně jako na poslední chvíli, jo a namaluješ se prosím tě a poslala mi obrázek. A já se nemaluju. Já ani jako nemám nic takového, jakože čím bych mohla dosáhnout toho looku, který mi poslala. Takže jsem slečnu musela obeznámit s tím, že si vybrala příliš natural molku na to. A pokusím se, co bude v mých silách. Tady je veškeré jako můj make-up, co vlastně. Je mi zima, takže proto mám dechu. Počneme korektorem. Co je? Kterým si jenom se pokusím nějak vykryt moje úžasný kryt pod očima, který se mi možná můžou líbit, protože to působí přirozeně, ale na fotce to asi vypadá debilně. To je poprvé, co jako natáčím nějaký jako make-upový get ready with me a není to prostě jenom ze srandy. Jo a potom ještě tady mám, se mi na bradě dělají tyhle ty krásné věci. Potom tady mám tenhle ten korektor, který fakt nemám ráda. Od čeho to je vůbec? NYX. A já s tím neumím, protože nemám beauty blender. A prstem se to fakt jako dělá debilně, protože to tam takhle zůstává. Katastrofa, ale já nevím, já si nikdy nespomenu. Mám jako od baráku, mám Rossmana a DM-ko vedle sebe. I tak prostě nejsem schopná jako se tam stavit pro normální bronzer. Hack na zvětšení očí, ideální zvlášť po ránu. Na tohle mokrou linku si jakoby nakreslit tohle. A ještě si to takhle sem přidám, protože ono to jakoby probudí váš pohled, nevypadáte pak tak strašně rozespalý. To já se fakt neumím malovat, mě to hlavně nebaví. Jako od té doby, co já jsem pak jako došla k tomu zlomu, že vlastně jako se nechci malovat, nebaví mě to, tak já jako jsem měla tak času najednou. Tak jo, takže tohle to je můj non-makeup makeup a já si jdu dopít kafe. Beru si ten svetr, který jsem měla včera, ten jakože je svítivě. Ona ještě ta holka, ona je Ruska, no, jako umí česky, ale ne, je zase dobře. A když my jsme se potkali ve škole, tak mi řekla, jestli bych si mohla vzít něco záživýho. A já, záživýho. A já, a pak jako to jako to hře skoro vyslovila, tak mi došlo, jo, zářivýho. Nejzářivější věc, co tady mám, je tenhle svetr, který jako ve skutečnosti, já nevím, proč to nedává ta kamera, ale je to fakt jako hodně sytě zelená. Takže ten si beru, k tomu si beru ty své krátké kalhoty a ještě bunda, která se líbila právě těch fotografce, když jsem měla ve škole. Taková ta zasekáčka, ta homlesácká. Takže já si tady dopiju kafe a pak se vám ozvu, že si vezmu na sebe všechny ty věci a je mi strašná zima. Husina.
Tak, máme hotovo. Já jsem skoro nic nenahrávala, jenom na chviličku jsem vlastně měla šanci položit foťák. A tady teďka musím přeběhnout tramvaj. Vlastně jako celý to focení bylo koncipované tak, že jsme se dost často přemysťovali, že jsme začali, pokud jste z Prahy, tak jsme začali na Helichově, tam jsme udělali pár fotek, pak jsme se přesunuli na Malostranský náměstí, kam jsem teda chvilku položila ten foťák, ale jinak jako nebyl na to vůbec prostor. A bylo to rychlý, bylo to třeba jako za, nevím, vůbec kolik je hodin. Aha, tak asi hodinu nám to trvalo. Mně to přišlo jako 10 minut. No, ale každopádně, ptala jsem se a fotky by měly být do týdne. Takže doufejme, že ještě během toho, co vlastně budu natáčet vlogmasy, tak bych vám to ještě nějakým vlogmasu byla schopná ukázat. Já se vám ozvu doma. Já už jsem doma a jenom jsem to vám teda slíbila, jak vypadá ten outfit jako celek. Je 12, já jsem teda teďkom přišla, jsem vymrzla, protože, jak mi říkala, Elizaveta se jmenuje, tak mi říkala, že v noci bylo minus 9 prý tady. Já jsem tam měla prostě jenom tu svou koženou bundu, bez čepice, bez rukavic, ale mám hlad. Plán je takový, že my jsme včera byli v tom Wild Chicken a zbylo mi právě ještě nějaký maso, takže si to jdu teďkom jenom ohřát. A potom, pravděpodobně hned potom, letím do práce, tam musím vyzvednout nějaké dokumenty. Tím bude asi pro dnešek hotovo, takových těch jako povinností. Opravdu mi z toho nebylo včera úplně nejlíp. A měla jsem trošku křeče břiše z toho, protože je to hodně, hodně smažený. A já zas tolik smažený jídla nejím. Tohle nemůže na mikrovlnky, co? Jako včera to vypadalo vábnic, ale bude to taky dobrý. Jsem se právě chystala říct, že jsem sem chtěla jít pěšky nebo prostě nějak se projít a v tom jsem viděla jako rekolo, přímo jako uprostřed té cesty, jako kde jsem sem šla. Takže jsem sem dojela na kole, protože dneska shodou okolností jsem koukala na podcast U kulatýho stolu s Adamem Gebrianem, s architektem a on právě, že neřekl, že on zrovna jezdí na kole, ale probírali to tam jako prostě docela dopodrobné jako ježdění na kole ve městě, přizpůsobení toho města ke kolům a tak. Takže jsem toho byla prostě taková plná a když jsem tam viděla to rajkolo, tak jsem na něj prostě musela sednout a teďko koukám, že máme před prací B-Rider, jakože skútr. Možná pojedu domů zase prozejnou na skútru. Prostě ráda využívám těchto těch možností. A pokud to třeba náhodou nevíte a bydlíte v Praze a máte lítačku, myslím, že to je teda i v jiných městech, ale teďkom asi 2 měsíce funguje to, že vlastně máte rekola na hodinu zdarma s lítačkou. Takže to znamená, že vlastně jako spolu na mě po Praze se dostanete úplně všude za hodinu. Ale každopádně, já jsem teda v kanceláři, mám tady vyzvednout nějaký dokumenty, nevím teda přesně ještě jaký, jestli to všechno je pro mě, takže já jdu teďka volat šéfovi a na základě toho to tady jak pozbírám a půjdu domů, no, na poštu. Pošlu to. A tak, jinak je to dneska konečně, to je právě to, co mi chybělo na posledních několika dnech, že vůbec nesvítí slunce a dneska právě slunce svítí a mám úplně jinou energii. Takže ještě teďka bych se jela prostě, já bych to strašně ráda natočila, ale to by blbě dopadlo, by mi spadl foťák do Vltavy, ani bych nevěděla. Vlastně na plánu, já dneska nakonec spím u Honzy, takže to znamená, že tam teďka jedu. Ale mám osamocený kufry. Čekám na tramvaj, protože jsem tady moc brzo. A svému Honzi, protože spolubydlící si vzala kamarádku na byt a budou někam pít a potom se vrátí v noci. A já mám strašně citlivý spaní. Takže jsme si řekli, že bude asi nejlepší, když tam spát nebudu. Ježiši Krist. A asi bude celkově lepší, když se teď jako nějak se synchronizujeme s Honzou a dojedeme spolu na Hlavák a tak, protože zítra jdeme do Berlína. Pardon. Jsem si právě vytáhla foťák tamhle jako na té zastávce a jako v pohodě, prostě natočím tady vstup. Pak mi došlo, že tam je prostě 30 lidí a jsem jenom vytáhla tu kameru a hned jsem viděla, kde všichni koukají jako budeš? Natočíš to? Tak já už jdu zase tamhle, protože by jako fakt by bylo ty vole skvělý, kdyby mi ujela tramvaj a já stala tady a ta tramvaj byla tamhle. Jdu a ozvu se vám, až budu o Honzi. Zastavili teďkom ještě jako k Vietnamcům a Honza jako hele, já ti ukážu Vietnamce, který ho tady mám. A vlastně jako ten největší vietnamská večerka. To je prostě velký jak byla, jo. To vůbec jako nechápu.
proč tady prostě máte úplně všechno? Prostě to vede někam prostě do p***. Popravdě, já jsem chtěla ortopedický vložky do bot, protože mě v každých botech teď byly nohy. A Honza, hele, všichni, že to tam bude mít. No ne, to si děláš. On má? Já ne, neuvěříš, jsou tady. Jsem všechno nechala, včetně mě. Já nevím, řekni, kdo to uvařil. Ten mi uvařil pečeři, uvařil lososa, se zeleninou, bramborama. Já jsem ho vyhodila za to. Hmm. Já už se tady s váma chci dneska rozloučit, protože tohle se jdu sestříhat a pak už půjdeme asi rovnou spát, protože já už se potřebuji vyspat nějak normálně. Takže se s váma loučím a uvidíme se zase zítra a zítra... Ne, počkej, do toho videa. Zítra se neuvidíme, protože zítra vychází podcast, který už je přednatočený, takže my se uvidíme takhle vlogovacím způsobem až v pondělí. Takže se mějte krásně a my se s váma... Zdraví. My se s váma loučíme.